Co ovoce? Pro ovoce si jezdíme na Litoměřicko, já přímo do sadu Soběnice, což je asi zhruba 7 nebo 10 km před Litoměřicema. A tam si jezdím, oni mají asi 5 druhů jablek, to mě uspokojuje, protože ty jabka jsou, řekněme, od teď do konce května, protože mají velmi zajímavou technologii na uskladnění jablek a hrušky, když je, tak švestky, když je, tak merunky, když je, tak broskve. Takže tak tímhle tím způsobem. Je to větší sád, nevím, jestli jak často jezdíte do Litoměřic z České Lípy, tak tam ty sady jsou vidět, jsou tam od silnice. Skladují dodavatelé, nikoliv vy, na zimu. Ano, já nemám peníze na to, aby jsem si mohl vybudovat sklady a ještě k tomu dát si do toho takovou technologii, aby mi to vydrželo dlouho. Ano, je to na dodavatelích. Loni jsme poprvé jeli, budu mluvit slangově, jsme provozovali zeleninové bedínky zimní a potom ke konci už to začínalo být problematický sehnat zeleninu. Ke konci to znamená březen, duben. Protože pak začínají řetkvičky, saláty. Letos teda byl, protože byla delší zima, tak to bylo taky trošku problematický, ale... To jsou projekty družstevního charakteru, že ty lidi, kteří odebírali byli podřadníci a ti zainvestovali do skladovacích prostor, takže byli jejich. Jasně, ty možnosti jsou, ale jsme se domluvili, loni jsem to udělal tím způsobem, že je jeden velkoobchod na Litoměřicku a měl nevyužitý prostor. A já jsem se s tím domluvil, jestli by to tam mohlo být uskladněný za nějaký peníz, vysvětlil jsem mu moji situaci, že těch peněz nemám moc a jestli by byl ochoten nás podpořit v tomhle tom, což se podařilo. Třeba máme dodavatel paní Ulrichová, která nám dodává zeleninu, tak mrkev a petržel nám skladují u nich ve sklepě, protože je hluboko a nezamrzne, takže máme díky ní celý rok velmi dobrou, musím říct, a kvalitní zeleninu. To mrkev s petržel moc nevydrží, protože se rychle sní. Já jsem si chtěla ještě teda, co mě zajímalo, kanadské borůvky se tu nepěstují někde teďka, protože já to znám z Rakouska, ten způsob, jak to tam tyhle a jahody třeba, protože no, jak to máte s těma? Tak, tady jsme se nikdy neodvážili, protože to tak rychle propadá to zkáze. Snad možná příští rok, protože já jsem si jsme si letos s manželkou zažádali o dotaci na podporu podnikání, mikropodniků a stát nám vyhověl, dostali jsme dotaci na dodávku, dostali jsme dotaci na termoboxy a chlazení, takže možná příští rok se nám podaří. Jahodáři jsou tady, když se jde z Mělníku do Prahy, tak tam jsou za první Doksanech, tam je jahodový pole a potom ještě za Mělníkem, tam se teďka nemůžu vzpomenout, tam jsou velmi vynikající jahody. Jsou taky, potom i nad Benešovem je jahodárna, ale my jsme to nikdy, protože jahody se koupí a musí se ten den hnedka prodat, to je hnedka pryč. Bor na borůvky nemám dodavatele, maliny, ostružiny taky ne. Protože já mám zkušenost, že samozřejmě, protože pracovní síla je drahá, třeba v Rakousku, takže semáci opravdu tam mají obrovský pole jahod, nebo mají teďka ty kanadské borůvky, jsem letos navštěla takovou novou vlastně takového zemědělce, který to rozšířil tohle stav. A tam je to udělané prostě tak, že se samozřejmě udělá tomu marketing a tam si ty lidi jezdí sami sbírat. Tady to taky funguje tímhle způsobem, na těch jahodárnách samosběr. Už je to postavené na tom, že vlastně ti lidi si to odebírají, sami si to natrhají. To je super, to je dobré sběr. Ale není to trošku jakoby postavený na distribuční společnosti? Jak je to měření, že ty lidi si nenatrhají teda kilo, co si koupí? Ale to se váží. To se váží, to je i u nás tady. Tam máte všechno. Akorát, že kilo zaplatí a 3 kilo snědí. Jasně. Kdybyste ten obchod Belíkovej vlastně využili i jako zprostředkovatel těmhle možnostem. Ne. V na internetu, když máte Belíkový systém, tak nabídnou, je možný si tehdy a tehdy tam a tam natrhat za to a to. Třeba. Jo. Kdyby mi to někdo nabídl, tak já to rád udělám. Ale nikdo zatím není. My jsme s těma jahodářema
jsme nikdy tady o tom nehovořili, o tom, že bychom jim dělali nějakým způsobem propagaci. Oni nemají, na jednu stranu oni nemají vůbec problém, protože tam si jezdí lidi z Prahy, on to je opravdu na dobrém místě, takže z Prahy to je 50 km, z Českolipska 50 km. Takže tam to není problém, tam jsou fronty, když je hezky, tam je víc lidí než jahod. Tak to je, opravdu, my jsme tam byli, takže oni mají rozdělení teda pole na samozběr a potom pole, kde si to sbírají sami a prodávají už hotový takových těch dřevěných košící. Ale to jsme se dostali teďka trošku malinko jinak, ale na ty maliny ostružiny, mně by se to moc líbilo, toho by jsem se až tolik nebál, protože maliny ostružiny vydrží delší dobu, ale nemám tady. Nikdo to se tím nezabývá. Já jsem přemýšlel sám, že bych se do toho dal. Ale já to nemám, protože my tohle všechno děláme s manželkou sami, teda máme kamaráda, který nám s tím pomáhá. Doufám, že tady nikdo není nějaký sociální služby. A pomáhá nám prostě na černo, jak je to prostě, protože když jsem to dělal ze začátku sám, tak jsem říkal, ve středu ráno jsem vstál a pátek ráno jsem šel spát. Prostě to nejde v tom množství a tady v tom dělat. Takže takhle to je. Na další aktivity potřebujeme pracovní sílu, která se musí zaplatit a na to my nemáme. Protože my chceme dělat velké množství, můj cíl je dělat velké množství bedínek, aby se co nejvíc dostala česká zelenina mezi lidi, čím hodně. Chceme, aby ty ceny byly dostupné, ale a směřujeme to ale taky na tu nižší cenu, tak, aby ten zájem byl co největší. A proto říkáme, máme největší bedínky za nejlevnější cenu. Ano? Nebo si to myslím aspoň. Asi jste byli jediný, kdo do taky teda do krásky lípy, taky zaváží. Ano. Já jsem pár těch bedínek odebrala, ale protože máme třeba jablonový sád, nebo jsme měli zrovna nakoupený brambory, anebo jsme dostali topinambury a já jsem nevěděla, jak mám uvařit, tak jsem se od toho odešla. Aha. Takže pomohlo by možná, kdyby byly na speciální zeleninu Recepty. 4 roky na tom pracuju. Mám tam celý jeden recept. Celý jeden. No, takže já nevím, prostě. Já vím tady z toho. A potom teda, když to je bio... Ne, my nejsme bio. My jsme ekokrámy. Ano. Když tam najedu, tak si můžu objednat přeci do krásné bedínku a tam se dovím kam, kdy to dovezete. Ano, na webových stránkách tam je sekce bedínky a tam se dočtete všechno. Je tam aktuální složení bedínek, je tam i co bylo nazpět, zhruba teďka v tuhletu chvíli půl roku nazpátek, protože bychom v lednu změnili poskytovatele webového obchodu. Je tam pravidla bedínkování, je tam, že ty lidi si to můžou samozřejmě i reklamovat, tu zeleninu, když s tím nejsou spokojení, což se bohužel někdy stane, my se teda snažíme, aby se to stávalo minimálně, ale třeba se nám teďka stala taková velmi nešťastná záležitost díky těm velkým medrům, že se mrkev uvařila v zemi a díky zachlazení a v době 3 dnů tak najednou u lidí zkašovatila. Všem, ale přitom, když jsem já to dal, jsme to dávali, ty bedínky byla krásná, tvrdá, ale za 2 dny prostě mi přišlo hromadu mailů, co jsem to tam dal, samozřejmě to je pro mě nepříjemný, je to špatná reklama, ale já když hnedka jsem volal zelenářu, říkám takováhle, a on říká, jo, já vím o tom. A říkám, jak to se stalo, jak je to možné? A on říká, protože byly vysoké teploty, tak mrkev se v zemi uvařila, tak jak se rychle, ale zachlagzovala se, a potom třeba, až přišla zase do vyšší teploty, tak se prostě rozpadla v kaši, úplně oranžovou krásnou kaši. Špatný samozřejmě, ale to se stalo. Ale lidi se můžou reklamovat. Není to jenom, nefunguje jako v Sembler marketu, kde vlastně když už si to koupíte, tak těšilo nás.